Ahoj přátelé, v tomhle videu si ukážeme, jak jsem šel proti DAVu a zbohatl během měsíce o miliony. Nicméně, tohle video tady není k žádnému machrování, nebo nechci, aby to tak bylo vnímáno. Chci s vámi sdílet pouze to, co se stalo, protože je to součástí mojí cesty a myslím si, že každá taková zkušenost může jakéhokoliv člověka obohatit. Je potřeba i tohle video uvést do kontextu a to, že v roce 2022 moje portfolio dostávalo docela na prdel a transparentně jsem to i sděloval. Mám tady videa jako je tohle. A rok 2022 byl pro moje portfolio a pro moji strategii těžký. Myslím si ale zase, že jsem jeden z mála, který se vás nesnažil tady na tom YouTube děsit, jak všechno je prostě špatný a všechno jde ale snažil jsem se na to dívat z té druhé stránky, z té stránky té příležitosti. Takže třeba i ty nerealizované ztráty, co jsem měl v tom videu, tak to už třeba taky dávno nemám. Tak si teda myslím, že by bylo fajn ukázat i ty dobré stránky toho investování, když tady rok jsme měli furt negativní věci. A taky to, že v tom investování se občas i něco povede. A nejen to, to důležitě je, že ta strategie, o kterou jsem celou dobu mluvil, co budu dělat, když se stane tohle a tohle a tohle, tak vám chci jako ukázat, že to, co já říkám, tak já to jako pak dělám, jo? že já jsem v tom opravdu konzistentní a dodržuji své strategie. To, jak bude moje strategie úspěšná dlouhodobě, to ještě uvidíme, ale pojďme se teda podívat, co se vlastně teďka stalo a jak je možné, že jsem za měsíc takhle nesmyslně zbohatl. Takhle nějak vypadala akcie Tesly v roce 2022. My samozřejmě Tesla investoři jsme dostávali velké výsměchy, jo, že prostě že to jde do prdele, že už se to nikdy nevrátí. A v prosinci se akcie dostala dokonce pod 150 dolarů a následně pak vyklesala až na 102 dolarů. Přitom společnosti Tesla se daří stále skvěle a akcie nám vyklesala na 102 dolarů. A co já jsem vždycky říkal, že pokud neuvidím, že se mění fundament, že se něco zásadního změnilo, čili by to změnilo moji valuaci a pohled na Teslu, pokud vyklesání akcie opravdu bude způsobeno makrem a nějakým strachem, nebo tím, že Elon musel prodat akcie kvůli Twitteru, to pak byl taky hodně velký argument, že když prodává si jeho akcie, tak přece je můžeš kupovat, ale on je prodával nuceně, jo, nechtěl, on musel, takže to je úplně něco jiného. No a já vždycky říkal, že prostě budu dokupovat dolů. A čím víc to spadne, tím já víc dokoupím. Tady je přátelé ještě důležité říct, začínám mluvit o cenách akcí a tohle, strašně důležité sdělení, tohle video není investiční rada. Nejsem finanční poradce, takže nerozdávám žádné investiční rady. To, jak se dívám na Teslu já, neznamená, že je to správně, nebo že byste se tak měli na ní dívat vy. Jo, já vám jenom říkám tu moji zkušenost a to je můj příběh. Tak a už se dostaneme k té pointě. Jakmile takhle vykresla až takhle dolů, pro mě to bylo už docela nesmyslná cena, z mého dlouhodobého pohledu a z mého nacení opět opakuji, je to subjektivní pohled. Tak jsem začal významně nakupovat. Dokonce jsem to sdílel i na Twitteru, protože ty nákupy byly opravdu velké a významné pro mě. Tady je tweet z 19. prosince. Dneska nakoupeno 192 kousků. Můj dlouhodobý mindset tento rok opravdu miluje Tesla to se Tesla dostala pod 150, což byl můj prvotní signál začít významněji nakupovat. Pak se propadla dále a já pokračoval v té strategii, kterou prostě mám. Když jde víc, dám do toho ještě víc, čím jsem počítal už při nákupech za 150, jo? Není to, že nakoupím teď a už nikdy. No a 29. prosince přišel druhý tweet. Za poslední dny nakoupeno dalších 484 kousků. Reality show zbankrotuje Erža do kupování Tesly nebo ne, pokračuje. Tesla long term. Takže vidíte, že jak to diplo dolů, jak to šlo pod 120 ke stovce, tak jsem významně ještě jako zesílil a nakupoval více ještě. Tady vám ukážu ještě tabulku mých nákupů v tom období, abyste věděli, že jsem tam opravdu dal docela hodně a, a to je v podstatě i důvod e, mého zbohatnutí za měsíc o miliony. Nicméně, <laughs> co je důležité říct, je, že to dneska to vypadá tak jednoduše, že já vám to tady popisuji, že to je on to padalo, on to tam koupil, vypadá tak jednoduše. Ale já tady mám real time, když jsem vlastně tweetoval, tam mám real time reakce lidí na to, že nakupuji. A to jsou i investoři, kteří mi tam reagovali. Tak se pojďme podívat, jak reagovali na to, že nakupuju Teslu u 100 prostě u 110, 120. Jak na to reagovali? Ještě než si to teda ukážem, tak pojďme se podívat vlastně, kdo nechápe, tak Tesla za ten měsíc teďka v lednu vyrostla na 200 dolarů, jo, takže nákupy za 100 jsou o 100% za měsíc výš a podobně, jo. Nicméně pojďme si přečíst ty komentáře, který mi tam psali pod moje nákupy té Tesly na tom Twitteru v tom období, kdy byla prostě u 120 třeba takhle. Jeden nákup mám dokonce fakt jako za 102, jo, jeden nákup mám fakt za 102, což si Myslím, že bylo úplný lou. Tak pojďme se mrknout na ty komentáře. Tady máme jeden takový výsměch, to je takový milý, to je ještě v pohodě. Hezký gif, smajlíček, výsměch, že nakupuju. Hele, existuje účet Inverse Viral Eric, možná by ho to chtělo. Což je narážka jako na to, že, že to, co dělám, je extrémně špatně a kdybych to dělal naopak, tak na tom by vydělal. Nestalo se, dobře, jdeme dál. Takže to byl takový další výsměch tady na to, co dělám. Šašek kupuje, já shortuju. No, tak asi nevyšlo. Ještě čas. Target 60-80. Tohle chodilo strašně často. Nejenom na mém Twitteru, ale i prostě obecně CNBC, všichni prostě investoři velcí, toto všude se mluvilo o 60 dolarech za Teslu. Jedna základní informace, co mám za zkušenosti vždycky. Když všichni mluví o nějakým targetu, stejným, podobným, tak se tam nikdy většinou nedojde. Když to všichni myslí, nevěřím tomu. Ono to podle mě platí i naopak. Když jsou všichni buliš, já nevím, třeba to bylo i s tím bitcoinem, všichni viděli 100 tisíc, všichni to viděli, nedostali jsme se tam, tak jsou všichni přehnaně buliš, jakoby. A většinou se nedostaneme tam, kam jakoby ten konsenzus jako směřuje. Ale ono to funguje i naopak. Když jsou všichni strašně bearish, a všichni pak vidí nějaký spodní targety, tohle a vidí to ta většina, tak se tam většinou taky nedostaneme. Takže docela litu těch, kdo čekali na 60 dolarů, nestihli to, protože teďka to mají hodně složitý, jestli do Tesly chtěli naskočit, tak teďka najednou to mají dvakrát dražší, dvakrát větší riziko, dvakrát menší výnosnost a přitom jako za 100 sto to nebylo úplně špatný, ne? Dneska zase schůdek dulu. Tu -du -dum -tum. To je reakce, když nakupuji a ono to pak třeba druhý den ještě trošku spadne. Což je ale úplně jedno, protože já mám ten proces, jakože mi funguje na celou tu dobu, jo? Když to šlo pak dníž, tak já jsem tam hodil zase víc a tohle. Já nedokážu typnout, co bude to dno. Jak? Já jsem nem... Nikdo nevěděl, že to bude 102. Jak to mám vědět, že to je 102? Většina si myslí, že 60. Já jsem si myslel třeba, že 120. Co já vím? Jak to mám typnout? Takže já, já nakupuji od doby, kdy, kdy, je pro mě ta cena prostě z mé valuace dobrá, tak od té doby nakupu a čím již to jde, a pro mě je to víc nesmyslně naceněný, tak tím víc do toho dávám. To vyděláš na Bitcoinu, to proděláš na Tesle. Nestalo se zatím. Můj tip na Teslu byl takto. Zatím to celkem vychází. Pri 50 za akciů bude zaujímavá. Ně, že by jsem Tesle neveril, ale je to bublina. No, tak zatím taky nevyšlo, testa je teď za 200. Jak přijít o peníze? Hm? Nebo jak vydělat miliony za měsíc? <laughs> teď nechci vachrát, aby to vypadalo, že jsem to strašně věděl, ale jako tady vidíte ten pohled, že v podstatě nikdo neví přesně, kam to jako půjde, jo, jako v krátkém čase. Já jsem taky nečekal, že to tak rychle půjde nahoru. To, že to půjde nahoru, to jsem samozřejmě, s tím jsem počítal, jinak bych nenakupoval, to je logický. Ale nečekal jsem, že to půjde takhle rychle, jo? samozřejmě. Proděláš hodně peněz, ale je to tvoje věc. Mhm. Tesla bublina praskla, držte si klobouky. Uhum. Tesla brzo krachne, peníze už z vás nebožáků za přepálené akcie dostal. Teď už to drahou výrobu těch vraků může pomalu zavřít. Koncerny ho slupnou jako malinu. Jejich výroba je levnější. No, tak to je úplný bullshit. Řekl bych, že než víra, to byla chamtivost. Proč teď nakupovat, když víš, že to tam Elon bude dál sypat? Jako jestli ani ty nevidíš, že ty prachy už tam nikdy nenatečou. Nikdy nen... Už v lednu natekly. Kolik? Stovek miliard dolarů? OK, jsou to tvoje prachy. Já litu ty lidi, které tím ovlivňuješ. Pardon! Pardon, že kdybyste nakoupili jak já, tak vole máte plus 100%. Sorry! <laughs> Teď jsem se trošku unesl, přátelé, ale tyhle komenty mě absolutně tak serou. Hlavně jde vidět, že člověk o tom nic neví, jo? On píše, že proč nakupovat, když Elon to bude dál sypat? Přitom, Kdyby sledoval Tesla, kdyby sledoval zprávy, kdyby prostě to sledoval, tak věděl, že Elon už skončil s nákupama. V prosinci, v druhé polce prosince už nic ne, uh, s prodejema, v druhé polce prosince už žádné akce neprodával. A nejen to, na Twitteru měl session, kterou jsem samozřejmě taky poslouchal, a kde řekl commitment, že akcie už teď žádné prodávat nebude. Takže já jsem věděl, že už prodávat nebude. To, že ty si myslíš, že je bude dál sypat, protože nesleduješ informace. OK. Každý podle svého gusta. Někdo investuje do příběhu a předraženého hypu, někdo do podhodnocených společností. Uvidíme, kdo na konci zapláče. A nebo v lednu. <laughs> a někdo se ani v číslech nevyzná a investuje podle někoho jiného, což je asi blbější kategorie. S tím s souhlasím, investovat podle někoho jiného to je nesmysl, to nedělejte. A, a tak to je takový, takový vtipný komentík. Trh si konečně začíná uvědomovat, že na Tesle není proti konkurenci nic tak speciálního. <laughs> no a co teda říká trh v lednu? Jestli mi to zanalizuješ, co znamená to, že to vyrostlo o 100% za jeden měsíc, tak jestli mi zanalizuješ, co, co to znamená, co ten trh vlastně říká. Nevím, no Eriku, za mě je to stále drahé. Support breaknutej a vidím to spíš okolo 40 až 50, že to bude čas na nákup. Nepřišlo to, no. Jako teoreticky třeba ti to ještě někdy přijde, jo? Kdyby to stalo 450, tak by se mi to taky líbilo. Já neříkám, že ne. Je to ještě lepší cena než za 100. Přijde mi to jako chamtivost dolů, jako no? Že prostě člověk chce ještě víc a víc, nakonec nemá nic, protože pak se to odrazí. A... Hmm. Hlavně teda support byl breaknutý, jak píšeš, a pak to vystřelilo na 200. A já, jak to, že ta technická analýza nefungovala? to přece má fungovat, ne? <laughs> abych nedával jenom negativní, tak i občas se tam objevil i někdo pozitivní. Je pár lidí, kteří jako chápou ten můj mindset a to vlastně, proč to děláme, jak to dělám. Proti proudu, to je mi sympatický, mám to podobně, ale tady se bojím, že to nedopadne dobře. I když tomu teda nevěřil, ale aspoň jako ocenil, že viděl, jak prostě mě tam všichni vole hážou, že jsem úplně dement a přitom jsem já si jel svoje a prostě pořád to nakupoval dál a dál. Zatímco Musk to sype lidem na hlavu, náš rádoby investor kupuje. Přesně takhle vážení se to nemá dělat. Jo. Budu se to opakovat, kdyby jsi nastudoval, že už přestal sypat, tak by možná ten koment nedával smysl. No dobře, tak jdem Cením za konzistenci, máme tady nějaký pozitivní, takže děkuji. To je vlastně ta klíčová věc, o kterou se u mě jako můžete opřít. To, jestli se trefím úplně do všeho, to není možný ani teoreticky, jo, že trefit úplně všechno, nějaký dobrý koli a tohle. Ale 100% se, se u mě člověk, prostě člověk může opřít na tu konzistenci, protože já tu strategii tak mám prostě už 7 let a já ji prostě dodržuji a věřím v ní a věřím, že za pět let, za deset let prostě na tom budu prostě dobře, no. To ještě samozřejmě uvidíme, ale já prostě jsem v tomhle konzistentní. Chytat padající nůž není dobrá cesta. Já ti nevím, ale většinou ty nože u těch dobrých společností, který nekrachujou, jo, což Tesla není, většinou ty nože se někde jako odrazí, jo, takže on jako nepadá do nekonečna. A tady úplně dementní koment, což obsah se tam nějaký takovýhle lidi vyskytnou, hrnce už netáhnou, což je, což je prostě jenom hejt a narážka na to prostě, že jsem idiot a dement a tady tyhle komenty, z toho bych blil. No, pokud máš nákupku 20 až 30, budeš na svých. Samo pokud včas prodáš. Ber pohled, když všichni měli strach, už to takhle extrémně vyklesalo, oni mají ještě větší strach. Dno bych viděl kolem 40. Potom někde okolo 60 až 80. A teď si přečteme ještě jeden tweet, který mě hodně pobavil. To je jeden takový jakoby docela velký investor. Tyhle Tesla slevy, jak Tesla slevila ty auta, jo. Já jsem se k tomu taky vyjadřil na, na, na Twitteru, já jsem to viděl bullish. Většina Twitteru to viděla bearish, jakože je to nesmysl, když slevňuješ, tak to znamená, že přece není poptáka, bla, bla, Já jsem to tam vysvětloval, si myslím, že je to buliš. Tady ten pán. Tyhle Tesla slevy kompletně deriskovaly fundamentální bear case. Takže jsem si přidal hodně do mojí short pozice na 116 dolarech. A myslím si, že to potvrzuje, potvrzuje má velkým tiskacím, confirms, další pád 90% dolů akcie na 116 dolarech, když byla vyklesená jak nesmysl, přidal do svého shortu s tím, že si myslel, že to půjde ještě 90% dolů. Damn, tolik peněz ztraceno. Damn. Pojďme se teda, co udělala akcie Tesly od konce toho prosince, od začátku ledna, jak na tom vlastně je. Tohle je akcie Tesla od nového roku, Uh, dneska vidím 196 dolarů plus 82% za jeden měsíc. Byla už dokonce u nějakého tvého svýho lou na 100% v plusu za měsíc. To prostě úplně úlet, jako jo. A teď si spojte ty komentáře a ten názor, ten sentiment těch lidí pár dní předtím, než se tohle stalo většina prostě viděla konec světa, jo, 30 dolarů, toto, shorty, ber to tam, je to v prdeli. A ona hned za pár dní najede na nejepičtější run plus 100%, ty vole. To je šílený. Nicméně samozřejmě, jestli teď jsme u dvoustovky, to neznamená, že se zase třeba klidně nemůžeme vrátit dolů. Já nevím. To já tady říkám celou dobu. Já krátkodobě opravdu nevím. Já pouze využívám, pokud se to stane. Takže pokud se to stane znovu, že to vystřelí někam dolů nesmyslně kvůli něčemu, já nevím čemu, fundament nebude změněný, tak já to prostě opět využiju. A budu opět nakupovat. Takže je možné, že třeba za dva měsíce to trochu spadne a všichni se mi budou smát. Je, už nemají tady to. A to bude zase to stejný, to do kola. Když to padá, všichni se smějou a já nakupuju a směju se potom. <laughs> tak Jinak ještě jednou opakuju, tohle není investiční rada, každý musí mít svoji strategii. Já třeba tuhle strategii můžu dělat, protože já mám tu pravidelnou cashflow, to jsem taky vždycky říkal. Já si to můžu dovolit, já mám tu pravidelnou cashflow. Mně nevadí, že třeba celý rok 2022 moje portfolio spadlo hodnotama dole a já jsem viděl menší číslo tady v telefonu, ale já s tím nic nedělám, takže mě to je jako teoreticky jedno v tom krátkém čase. Jo? Já právě díky tomu to pak využívám, já celím na ty dlouhodobé cíle. A díky tomu, že já mám tu pravidelnou cashflow, tak já toho můžu využívat. Jo? Kdybych neměl, žádnou cashou, tak je to jiná otázka a to, to, by člověk fakt si musel nějak pracovat, jo? ale já prostě nakupuji a akumuluji pozice, které jsou podle mě nejvíce vyklesené a díky tomu já si snižím nákupní ceny a mám teoreticky vyšší výnosy, vyšší potenciální výnosy do budoucna. Nicméně někdo by mohl říct, no jo, ale ty jsi, a co ta tvoje celá pozice v Tesla, to je pěkný, že jsi, že viděl teďka, ale co ta tvoje celá pozice, tak můžu slavnostně říct, že i moje celá pozice v Tesli, je už v plusu, díky tomu, že jsem si takhle rapidně snížil nákupky. Tak jo, přátelé, to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že bylo nějakým způsobem obohacující. Ještě jenom opakuju, že nechci, aby to vypadalo, že tady ze sebe dělám něco, jo. Prostě teď se něco povedlo a je to takový střípek té mý dlouhodobé strategie, že to, co dělám, by teoreticky fakt jako za ty roky mělo takhle vypadat. Tak doufám, že to tak bude. Ještě jednou, tohle video nebyla investiční rada, nejsem finanční poradce, každý si to opravdu musí dělat sám, každý si to vohodnotí nějak jinak, tislujo, to je opravdu subjektivní vnímání hodnoty. No, děkuji, že jste se koukali, nezapomeňte tu akci zdarma, a návod v popisku videa a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.